Dnešní akce v Operu se věnovala budoucnosti zdravotnictví. My dobře víme, že otázka zdraví se vůbec netýká jenom zdravotního systému, nemocnic, pojištění a lékařů, ale že se týká celé společnosti, od vzdělávání, firem, podnikání. A proto je dobře, že jsme se tady potkali dneska se zástupci biznisového sektoru, neziskovek, státu, lékařů a mohli tyto otázky diskutovat. Na dnešním večeru se mi strašně moc líbilo vlastně to naprosto různé zapojení expertů z různých oblastí, kteří dohromady mi přišlo, že utvořili hrozně krásnou mozaiku, která upozornila spoustu problémů a zároveň ale i spoustu bariér řešení těch problémů, které by možná normálně lidi nenapadly. Největší přínos té dnešní diskuze o budoucnosti zdravotnictví byla právě velmi dobrá interakce s diváky. Že se nejednalo pouze o panelovou diskuzi, ale opravdu o interaktivní debatu mezi panelisty a diváky. Ačkoliv jsme se měli zaměřit v podstatě na budoucnost, tak jsme se bavili i o tom současném stavu a co je na něm třeba i dobře, nebo může vypadat jako dobré a kde vidíme nějaké rezervy. S tím, že pro mě třeba bylo velmi přínosné bavit se o širších determinantách zdraví, jako o něčem, co opravdu má vliv na to, jak se vlastně i každý z nás může o své zdraví nebo naopak nemůže správně starat. Mně se líbilo, že jsem měl pocit, že lidi opravdu dávali pozor, že poslouchali pozorně, já jsem se do toho publika díval, to jsem nečekal. Myslím, že to téma zdravotnictví a zdraví zajímá lidi, takže bylo dobré, že to Opero vybralo. Samozřejmě se mi tam líbilo spousta podnětů, nejlíp to asi podnět třeba jednoho toho diváka, který říkal, že tam přišel s tím, že si myslel, že vlastně český zdravotnictví funguje. Tady se dozvěděl, že moc nefunguje, že prostě jako je dobrý vůbec to zdravotnictví a zdraví otevírat jako téma. Přišlo mi podstatné, i když jsme o tom za stolik v té debatě nemluvili, že ten důraz by měl být na tu prevenci, že zdraví neovlivňuje v České republice, co se týče rezortů, jenom ministerstvo zdravotnictví, ale naopak jako široká škála aktérů, včetně dalších ministerstv, jako je ministerstvo školství, ministerstvo práce a sociálních věcí a i další aktéři. Děkuji mockrát za pozvání a doufám, že jsme diváky inspirovali ke zdravějšímu životnímu stylu a zároveň jim dali nějakou naději, že na tom nejsme tak špatně, ale můžeme se mít ještě líp.